Ještě předtím, než tohleto video začne, tak bych chtěl říct, abys mi dal odběr a zvoneček, takže když vydám video, budeš o tom vědět hned jako první a můžeš mi dát like a tím mě budeš motivovat k tvorbě dalších videí. A užij si video. Ahoj lidi, já jsem Milkor, vítám svého dalšího videa a dneska tady máme už třetí díl z naší M Survival série. A dneska jsem vám chtěl jenom ukázat, jak jsem vlastně pokročil v stavbě toho, co jsem vlastně nedokončil v druhém díle a plus ještě tady mám takový bonus, který jsem chtěl udělat na video, ale pak jsem řekl, že to je takový zbytečný, takže jsem to na video neudělal a to je vlastně všechno. Takže já vám to jdu ukázat, tady vidíme ty schody, takhle, který jsem tady udělal, jo. Trvalo to docela dlouho, no asi tak 20 minut a tady jsem to potom vyplnil ještě cobblestonem, aby to nebylo tak jakoby, že to takhle jenom jde prostě ze vzduchu, takže jsem to takhle dal pod to cobblestone, tady jsem na to dal ještě schody, takže můžu takhle potom hezky sprintovat. A dům jsem teda vyplnil dřevem, jo, tady tohle jsem mohl vyplnit cobblestone, to možná uděláme ještě dneska. A tady mám sklad, tady jsem udělal, našel jsem irony, fakt nekecám, já jsem si nečítoval, ale tady prostě, já vám to ukážu, tady takhle, kde ten, já jsem tady prostě začal jen tak kopat, že jo, řekl si, hele, jdu si jako kopat, jo, a tady takhle asi pět bloků hnedka pod, jako pod dirtem byly irony. Takže jako našel jsem irony, bylo jich tam celkem dost a pak jsem prostě udělal nějaký ten. Jako našel jsem kejvku, že jo? Myslím teda, že jsem našel kejvku, já nevím, já jsem to hrál předevčírem, já už nevím, ale ne, nenašel jsem kejvku. Tam prostě jsem kopal a hnedka irony tam byly další, asi 15 bloků za těma ironama, takže tam jich bylo asi 10. Takže jsem si to vypálil a jo, a tady mám potom, jsem si udělal teda, a mám, měl jsem těch ironů tolik, že jsem si mohl udělat brnění, ještě mi teda chybí na chestplate, tady mám takhle 4, takže mi chybí vlastně na chestplate, oj, mi chybí na chestplate. Na chestplate myslím potřeba 8, jo, 8 je potřeba na chestplate, a já ještě teda musím najít 4 další, takže dneska možná půjdu do dolu ještě. Ale udělal jsem si tady tenhle ten sklad, je takový malej, ale ještě se sem nějaký česky vejdou, tady se ještě třeba vejdou česky. A třeba ještě tady nějaký česky by se vešly, ten sklad potom můžeme rozšířit, protože tady zatím ještě nějaký volný místo je. Je to teda zastavený, ale jinak jako je tam ještě, no takový 3 bloky ještě tam jsou, takže určitě ten sklad můžeme v budoucnu rozšířit, kdyby jsme potřebovali. No, každopádně já bych šel dneska si najít nějaký jídlo, protože tady máme takhle jídlo, jo, a tam máme jenom 3 masa prostě. Takže dneska určitě si vezmeme meč, jo, tady je meč, a budeme hledat nějaký prasata, cokoliv, aby jsme prostě měli nějaký to jídlo, takže já jdu nějaké najít. Jo, jinak dnešní díl bude takový oddychovej spíš a nebudeme tady dělat nějaký ultra velký jakoby posuny. Dneska spíš budeme takový doplňovat si zásoby do skladu, aby jsme tam měli pro případ nouze nějaký věci nebo prostě nějak tak, no. A zrovna teďka, když tady potřebuju najít zvířata, tak tady žádný nejsou. Takže lidi, slyším tady furt nějaký skeletony, zombíky, ale žádný zvířata. O, vesnice! Tak tam potom, tak tam půjdem. Tam budou určitě nějaký zásoby tam určitě budou nějaký, ale ty zombíci mě tady jako, aha, pane, tady kejkata, proto je tady slyším. O, prasata! Ty potřebujem. Dělej! Samozřejmě, jako nevím, asi nebudu jíst jako takhle syrovitý steky, protože ty dávají málo hungru, takže potom poběžíme zase domů a tam se to vypečeme a budeme mít do sídla zase. O, tady je dost, tak to je dobře. Uf, tady je další, to je dobře, protože prasa to budeme potřebovat. Přemýšlel jsem, že bychom si udělali jako před barákem nějakou farmu třeba jako zvířecí a potom bychom mohli samozřejmě nějaký třeba na chleba. Chleba, ten se dělá myslím ze strávy, takže to bychom potom mohli tady nějakou potom, nebo vlastně i v okolí našeho domu, jo, můžeme najít potom nějaký, tady takhle, jo, dostaneme se o saplingy, musíme tady dostat do, ale jdeme každopádně vyloupit vesnici prvně a myslím, že tohle to je náš dům, takže to není zase daleko, když si to máme, jo, tady je ta voda vlastně. Když jsem čerpal cobblestone, protože pod tím byl cobblestone. Možná bychom si tady mohli udělat nějakou silnici, to bych nechal asi na offscreen, ale mohli bychom si udělat nějakou vesnici, silnici nebo nějakou cestičku, která by propojila tu vesnici tady tu. OK, se bude, počkej, dá se z toho udělat, jo, dá, OK. Tak si to natěžíme a uděláme si z toho chleby. Děkuji vám, děkuji ti Minecrafte, že jsi mi tady dal tuhle tu vesnici.
takhle blízko k mému baráku, protože to není dostat daleko. Já jsem to jenom takhle hrozně dlouho obcházel. O, máme jich 27, takže když si máme navíty, tak to je... OK, skoro 400 taky. A chleba jsem musel dělat v krafťáku, takže ten si teďka neuděláme, ale... Tady ještě můžeme vzít trochu tohodle a zase mi to tady novou, tu úrodu, že jo? A tady je další! Sláma. Kámo, to je dost bohatá vesnice tady to. Tak to si vemem tady tu slámu, protože tady nebudeme nechávat jen tak jídlo zdarma, že jo? Kámo, oni tady kolik toho mají? Tady je další pole! Kámo, tak my budeme mít těch polí, tady jsou ještě 3 pole, kámo. Tak tohle je bohatá vesnice jako hodně, na to, že ta vesnice. Já to nechci pošlapat, protože to budeme ještě potřebovat. Ještě tady máme nějaký sazeničky, tak to tady takhle vysadíme, ale musíme ještě tady najít nějaký sázenice, takže jako mi toho přijde, že to je docela málo tady. OK, tak tady necháme, až do prčic, to jsem nechtěl. Dobře, tak to tady budeme dávat z tohohle pola. Budeme mít plno jídla doma. To se jako mě hodí, mě to nevadí. A už se stmívá, takže musím se jít vyspat do nějaký tady postele, co tady mají vesničani už. A dokončíme to teda další den, no. Půže se nám hodí na pain, jestli tomu říká, i ten frame. Každopádně zabíjel jsem krávy, našel jsem je tady a myslím, že z toho mám právě ty i ten framey. Já jsem fakt nevěděl, jak se to dělá, takže to je docela výhoda. Tak a jdeme spát do cizí postele, protože v cizí posteli se spí vždycky nejlíp. A teď se mi tady teda docela debilně nastavil respawn point, což je docela špatný, protože teď se tady budeme furt spawnovat, což nám vlastně nevadí, protože jako to je docela blízko, ukáž? Funguje to tady? Oh! Funguje to tady, nice. No, to pole je, myslím, tam jsme to vlastně dodělali celý, tam jsme to kompletně vyrabovali. Z toho se nic udělat nedá, OK. Já se to nahazím tady všechno do inventáře, ať mě to tady neblokuje místo zbytečný, který budeme potřebovat, takže to tady všechno sklidíme. Kámo, normálně farmář jsem. Možná být normálně farmář, asi budu farmář. Bohužel víš co, nemáme, ono to nějak nevypadává teďka, ale... Dobře. Tak. Okay, to ani nepadlo. Dobře, to asi ještě není do tebe jako dozrálý, aby jsme to z toho mohli něco dostat. OK, tady z toho nám něco padlo. Wow. Tak, tady to dáme takhle. Brambory, potato. Tak. Dobrý, takže tady tu farmu jsme sklidili. A ještě jdeme to tady teda, doufám, že tady, prosím, ať je tady kovárna někde. Jestli tady je kovárna, tak je to dobrý. Nevím. A máme málo hangru, musíme se najest. Ničeho, oh, tady tohle je dobrá farma, ok, tak tady rovnou zasadíme seed zpátky. Už jsem to pošlapal, že tady jsou ještě semínka. Tady, pčic jsem nechtěl, takhle. Tak, tady je mrkev. Brambory a jdeme to tady rovnou zasadit, ještě teda doděláme tady tohleto a myslím, že máme ještě úplně v pohodě na tady to dodělání, aby jsme to tady měli celý, až nás bude aj něco, takže to tady vyhodíme, protože to nepotřebujeme. No a já se tady jdu ještě teda podívat po té vesnici, jestli tady nemají někde kovárnu, ale bych řekl, že nemají. Ne, tady nic jiného nemají, takže můžeme jít dolů, až na to, že tady teda mají jako docela hodně těch polí. Tak je to docela chudá vesnice, jako mají tady jenom baráky, ale v těch barácích mají jenom postele. A kovárnu ani tady nemají, takže to je docela k ničemu vesnice. A možná se najíme tady něčeho, co dává, třeba tý mrkve se najíme, to dává docela málo, bych řekl. Kolik dává hangru, mrkev? 2 hangry dává, ok, tak to si sníme, protože to zase jako nemusíme tolik mít. Ale jdeme teda domů, už je tamhle, vidíte tamhle tu skálu, tak to je tamhle, náš dům. Kámo, to je tak blízko, já jsem nevěděl, že to je takhle blízko, ok, tak se budeme hodit. Jdeme nahoru a jdeme si dát naše věci do skladu. Kámo, já jsem si potřeboval ještě o krafťák, já si tam předělám na to, všechno na chleby, ať máme hodně chlebíku, protože chlebíky jsou samozřejmě nejlepší a hodně vyživujou. Ok, tak jsem to tady teďka chvilku překraftovával a máme z toho necelý 2 staky, stak a půl, z toho máme, což není úplně... Není to úplně málo, hej, to si, co si budem. Možná si můžeme udělat nějaký i ten framey, já se podívám, jestli tady máme nějaký sticky, my jsme tady mít nějaký, dobře, tak si tady uděláme. Není problém, udělám si tady sticky a jedno dřevo nám ještě zbyde. A jdeme si to tady překraftit na i ten framey. Ok, máme 3 i ten framey, až nám byly nějaký sticky, ještě na jeden i ten framey, já jsem to zase nevypočítal. Ale i ten framey si dáme asi semka, takhle do ostatních věcí. Sticky si dáme sem. A jídlo dáme semka. Budeme to řadit podle, co nejvíc vyživuje, takže chleby sem dáme takhle. Pak dáme brambory a mrkev. Tohle jsem tady dal jen tak, aby to tady nebylo tak jako divný. A řezklička. Ještě se nám tady vypíká steak, který už je vypečený, super.
Tam se jdu tady taky. A máme tady docela dost zásob. A vemem si dneska, půjdeme teda do dolu, který je tam za tou. No, za tou vesnicí, prostě kousek je důl nějaký. Ale potřebuji torčku ještě. Mám si ji takhle do té pravé ruky, že jo? To je taková výhoda. A možná si vezmem i meč, který máme vlastně. Já si to tady dám takhle k sobě. Jídlo a můžeme jít do dolu. Hurá do dolu. Jenom kdyby vás zajímalo, kolik jsem potřeboval stone na ty sody, tak je to asi tohleto, no. Jako, není to úplně moc, jo, toho stonu, co si budem. Jsou to tak 3 staky, možná 4, což není tak jako úplně hodně, což není tak hodně, jo, když si to tak prevedeme, tak to je v podstatě dost málo na to, že jsem z toho dostal postavit schody a ještě tu výplň tam dole. Tak jsem docela překvapený, že na to stačilo jenom asi nějaký 5 staků. Protože já jsem těžil ještě někde jinde, potom samozřejmě to není jediné místo, kde jsem těžil a tady nám, ne, tady nám nezačíná vůbec nic. Když nám tady začíná kejvka, ale tady vlastně žádná kejvka není. O, ale tady už nám začíná kejvka, tak jdeme dovnitř. Vezmeme si krumpáč, ať tady můžeme, a uhlí se nám hodí. A tady ta kejvka je vlastně úplně čemu, tady bylo jenom uhlí, tam je láva dole, mohla jsem si udělat kyblíky, mohli bychom si vzít třeba vodu, ale to je dobře. Ne, to je, já si nikdy nevemu, já si vemu vždycky jenom krumpáč a svíčky, torčky a jídlo, to je všechno, co já si beru, já nikdy nepřemýšlím prostě nad tím, že tady může být třeba láva nikde. Ne, kamo, voda, já nemám žádný bloky. Tak půjdem dolů se podívat, je tady láva. Iron, máme iron. Kamo, já to tady budu muset nějak obestavit, tak, aby tady ta voda nebyla. Ono tady bude asi furt, ale... Kamo, ne, trošku dopadají ruky, tak dobrý. Zajím musím něčím obestavit, ale já nevím, či počítaj, se natížíme ještě stone třeba a obestavíme nás tady takhle tou vodou, tady není. Bo tak nás tady to tady obestaví, yes. Ježišmarja, creeper! Já se nedám vůbec pozor na creepery, ale prvně tady vytížíme ty irony. No, je tady 10, což není to úplně moc, jo, co si budem. A to tady zničím a teď na tady sem běhne voda. A takhle vyplavem a jdeme dál. Tady teda máme nějaký stony, což nepotřebujeme. Kam to je normálně, bylo dobrý, kdyby se našli, no prostě takový ty chodby, prostě chodby, hodně chodeb, takový ty, jak tam je ten Minecraft s těma věcma, já nevím, prostě jak se to teď jmenuje. Wow! Skeleton! Dobře, ažiš tady, tam kolik jich je tady. Jo, dobrý, 2 skeletony naraz na mě jdou, super. Dobře, v pohodě. Kamo, kolik on má životu? What? Já mám málo životu. A když se dohýlím, tak nám to dohýlo. Takže se rychle najíme a ona nám to dohýluje. Nevím, jestli... Kde mám točku? Aha, tak dobrý. Zombíci. Tohle je velmi nebezpečná výprava, protože jako má se nám to nehýluje tady. Takže musíme najít co nejvíc toho a rychle jít pryč. Ježiš, ne! Proč je tady creeper? Já bych potřeboval. Počkej. Ne, nevybuchuj. Já ti uteču. O, iron. Kamu doufám, že teďka už po mně nejde ten creeper. Dobrý, on po mně nejde už. Dobrý, nikdo za mnou není. Ale tady toho ironu taky není zrovna moc. Máme... No dobře, 12 jich tady bylo, okej. Okay. Já se budu muset rychle vykopat, než tady nějaký skeleton se střelí zase. Natížíme se tady hodně bloků, protože ty budeme potřebovat asi hlavně stone. A půjdeme se vykopat vlastně nahoru a... O, iron. Je náhoda docela. Ale já myslím, že nám to bude stačit, nebo nám to respektive musí stačit, protože jako za prvý krumpáč už se nám pomalu jako ničí, takže ach, chceme se nějak dostat nahoru, nechceme tady umřít, že jo. Takže abych prostě začal tady normálně nějak se nahodně kopat někde a doufám, že se ne, jako nevykopem někde do lávy nějaký, to by nebylo moc dobrý. Počkej, jsme tady někde se vykopat, doufám prosím, ať jsme někde někde u hladiny. Yes! A teď kde jsme jako. Kamo! Počkej, možná jsme u naší skály zase. Doufám, že jsme teda u naší skály teďka, kamo, nevím, jestli ne, tak něco budu dělat, protože jako... Kamo, prosím, doufám, že je to naše... Ne, skeleton, musíme se mu vyhnout. Budu utíkat. Prosím, ať je to naše skála, tady to. Yes, jsme u naší skály, dobrý. Dobrý, jdeme rychle, jdeme k nám domů. Tam bude se plno monster, budeme to... Až se vyspíme, tak to tam budeme muset otorčkovat. To schodiště třeba aspoň. O ne, pavouk. Dělej. Rychle. Sprintuj. Dobrý, a rychle se vyspat. OK, máme nastavený zase respawn point. A já jsem tady jdu vypíct. Vlastně to máme tady vypíkárnu. Hodíme tam zbylý tohleto prostě irony, teda uhlí a dáme to tam vypíct. A mezi tím si tady uložíme naše nástroje, mohli bychom si to opravit, bohužel teda nevím jak, protože nemáme žádný opravný nástroje tady, takže nevím, jak to budeme dělat, ale to je jedno. Najíme se ještě, ať se nám dohýlou srdíčka. Ale nyní mám pro vás dobrou zprávu, protože právě uděláme chestplate a jsme full iron, což je super. Ještě nám zbydou nějaký irony, takže se jdám. A jsme full iron.
Bohužel teda si nemůžeme opravit to brnění, ale myslím, že to je jedno. Hlavně, že máme to brnění. Je to důležité, je to důležitější tady. Já, lidi, já myslím, že pro tenhle díl by to bylo úplně všechno. Já doufám, že se tenhle díl líbil. Pokud se vám tenhle díl líbil, tak určitě dejte like. A budete mě tím motivovat k tvorbě dalších dílů do téhle série. A třeba tahle série se rozroste natolik, že bude mít třeba 20-30 dílů, jo? Uvidíme. Všechno to záleží na vás, pokud dáte tlačítko lajku. Pokud ho zmačnete, tak říkám, třeba tahle série bude mít i 20 dílů a jo, mě ta série celkem zatím baví. Takže já se tady s vámi loučím a zatím čau.